Lepka Nikolause von Dornsbacha. We witrynie przed wami je wystawiona lepka Nikolause von Dornsbacha, humanisty narodzonego w roce 1516. Dornsbach pochádzal z Moravské Třebové a studoval v Krakově a Wittenbergu, kde se seznámil s Martinem Lutherem a Filipem Melanchtonem. V roce 1536 se jako 20-letý doktor filozofie stal zástupcem rektora latinské školy v Žitavě. Oženil se s vdovou po burgmistrovi Wenzelu Lankiši a později byl zvolen do člena městské rady. Nikolas von Dornsbach měl pro naše město zvláštní zásluhy. Neudělení Hornolužickým svazem 6 měst dostatečné podpory oddílům císařského vojska během první šmalkalcké války v letech 1546 až 1547 vedlo k pokutám ze strany českého krále Ferdinanda. Města ztratila svá privilegia a byla nucená platit vysoké pokuty. Burgmistrové a konšelé z městských rad byli na začátku stanovení vrchnosti. Nikolas von Dornsbach přijal post nejprve druhého a následně prvního burgmistra již v první takto zřízované městské radě Žitavy. Díky diplomatickému talentu se povedlo omezit závažné důsledky pokut určených císařem, získat zpět privilegia a rozšířit zemské statky města. V roce 1556 Ferdinand I. udělil Dornsbachovi šlechtický titul. O 3 roky později se stal členem císařské rady. Díky snahám Dornsbacha císař Rudolf II. Zvýšil status staré latinské školy na gymnázium. Toto se postupem doby stalo nejdůležitějším střediskem humanismu na území tehdejší české koruny. K dnešnímu dni je dochován Dornsbachův dům stojící vedle kostela svatého Jana a jeho hrobka u humanistického gymnázia. Dornsbachova lebka byla vyňata z hrobky po jejím zničení během požáru města 23. července 1757. Soukromí majitelé ji předali do muzea v 19. století.